videa a dneska tady máme netradiční videjko, protože tentokrát jsem si tady koupil mikrofon a dneska si rozbalíme a zkusíme si hru v bravku s ním a bez něho. Tak já si myslím, že můžeme jít na to. Tenhle mikrofon má pozlacený konektory a nastavení zvuku. Tak se jdeme podívat, co je vevnitř. Oh my god. Tak. Máme tady tenhle takový držák. Tohle. A tohle. Takže tohle je ten pozlacený konektor. Tady. Tohle je k mobilu, když tak. A tohle, jak jsem říkal, stojí na mikrofon. Tak jdeme na to. Tak jdeme do pravka si ho vyzkoušet. Tak jo. Tak jsem ho nezabil, ale v pohodě. Přehrá mi kolt. Já vás můžu. OK, díky. Ještě jsme nedali ani jeden gol, tak zkusíme teďka dát nějaký gol. Teď bych mohl dát gola a... Yes, dal jsem ho. Máme docela dobrý tým. Zkusím někoho tady zabít. Takhle dám abilitku a... A dostali jsme první gol. Ale snad to vyhrám. Ne, cože? OK, teď nesmíme dostat gól, jinak prohrám. Jo, to nechci. Ne, ne, ne. Ne. Ne, škoda. OK, tohle byla hra s mikrofonem. Já doufám, že mikrofon fungoval. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, popřípadně odběr, sdílejte to. Pokud tady třeba dáte, kolik lajků byste mohli dát. No, nevím. Dejte hodně lajků, co nejvíc. Napište nějaký krásný komentář, sdílejte. Já se s váma loučím a u nového videa zatím čau.